jsem přišla natáčet Minecraft, dá se říct, tak jako by můj server. Mám tu hlavní skinku. Bohužel barvíme na modkinu to nemáme, ale já myslím, že na ukázku vám něco bude stačit. Kdybyste mi věřili, tak vám klidně ukážu, že můžu dát kinout. Ano. Tak a začneme si to tady domů někde těžit a všechno začneme být znovu. Takže bylo nejlepší. Tady mám koukám plnou ironu, tak se na ní dojdu. A tady vám začíme. Máme se sem hlou. Dáme si tu někde nějaký barák. Vstupnit. To je nejlepší, jak se zbavit kompáčů, takže tak to vyhodíme. Tak. Tady mám většinou takový logy. Logy krás. Už mám v podstatě nikdo. Skoro je sekira, tak já uvidím, jak nám to dneska půjde. Tak, koukám, že budu asi všechno. Ještě tady. Tady nějaké sopaly, uhlí, tak natěžíme pár věcí a pak můžeme začít sem ty nejdůležitější věci, těžit zbytek, to bude stačit. I to se chvilku chci. Tak já si budu podvádět ho teď chvilku, ale musím nějaký jídlo, abych nám to nemůžel. Tak, stejky. Stačí tak. Pět. Máš prostě bude stačit. Akorát možná, že mám i nějaký zbytů. Tak. Zbytů jich plno, tak zatím můžu těžit. Jako hryky nemám, ale občas jsem to tak trošku zasekná, dá se mi to vlát, což je výhodnější, jak netěžit dřevo, ale já myslím, že to bude každou chvíli. No, protože já vlastně tady mi se měl měně dát půjde na červený měno. Tak nevím jako, tak abyste mi nějak věděli, tak nevím co udělat. Gamou celu by toho není pak. Vám myslím. Tady můžou všichni jenom flej dát, to je lítat jako. Což jde všem úplně, ale vy nic nemají. Já jim vlastně vyvolu pořád ty věci, ale toto je i můj server, takže já si to můžu dělat. Tak, já myslím, že tohle by nám mohlo stačit. Jo, tak se tady ubydlíme někde.
Ty, já bych šla teda sem. Nevím, jakoby, ale to nějak musíme přežít teď. Tým moudem ani nám dávat nebudu. Budu hrát prostě časy, kdy nebudu podvádět, tak o to musím dát nějaký. Jedno bychom měli. A abych na to nezapomněla, tak si sem dám mou. Tak. Tak tady si pohle kamen. Tak. Tak bych mohla jít zabíjet. Tak já už si dám hongonový. Už na to nemám materiál. Ale chci si udělat dřeva, tak vám to dám vyhodit jinak. Tak. Já půjdu. Už jsme měli jít pak spát. Tak uvidím. Tak jo. Tady někdo něco se stavil. Všichni jsem pokládají vodu. Lávu, ale je to ani moc. Hlavně, že to nikde není zgrifovaný a že kvůli tomu musím dávat mapu a že nikde to ještě nejde vzadu. Tak určitě by se mi hodilo ještě nějaký kytky. Tak já tady budu teď pracovat přes moje přístroje, přes moje plug-iny, do kterých můžou všichni. Myslím, že to je takhle. Tak. Dobře. Já si vlastně i hlasuju o to. A tam máme světlo. Světlý dřevo. Tak. Teď to těžit, teda teď to těžit teď nebudu. A myslím, že jednak mám dřevo a mi se líbí to, který mám. Jsem spokojená, nevím, který se líbíte a vám, ale jo. Tak dobře, mám tady i jabka, jak vidím. Tak, kdy už jste dělali. Se mnou pořídit si server na půl plat. Tak jako klidně napište, už domluvíme se nějak. Takže pošlete za peníze někam. Já si mám nějaké jméno a pak bychom to měli ty jméno a péčky za to. Já pluginy do sebe mám dávat, ale jediný plugin, který mi fakt nejde, jinak mám skoro, myslím si, že umím tak čtvrt pluginu z toho dát. Takže jediné, co mě najde, tak